Čau lidi, já jsem All Mobile a v tomto dnešním videu vám ukážu unboxing neboli rozbalení nového telefonu Apple iPhone 8. Máme tady originální balení Apple iPhone 8, které je v 256GB variantě. A jen tak pro porovnání, mám tady i krabičku Apple iPhone 8 Plus, takže vidíte, že je to o něco větší a tato fotografie vypovídá naprosto stejným rozměrům jako telefon samotný. Toto je varianta 256 GB. A nyní se pojďme podívat, co krabička obsahuje. Tak zde máme nějaké brožury a v každém zařízení najdete takovéto nálepky. Zde máme nějaké povídání, návody a další dokumentace. A mimo jiné zde nalezneme i jehlu pro vyndání slotu neboli šuplíčku na SIM kartu. A zde máme samotný telefon, ke kterému se povíme za chvilku něco více a ještě se podíváme, co nám balení obsahuje. Apple dodává takováto špuntová sluchátka, která disponují Lightning konektorem. Nicméně Apple iPhone 8 nemá už bohužel 3,5 mm jack, proto zde nalezneme v balení redukci z Lightning konektoru na 3,5 mm jack. Dále v balení nalezneme nabíječku, která má 5 W, a USB konektor. K tomu je dodáván takovýto kabel, který je USB a na druhé straně samozřejmě Lightning konektor. A nyní se pojďme podívat na telefon samotný. Zařízení na mě působí velmi kvalitním a vyspělým dojmem. Kovový rám a tvrzené sklo na přední, ale dokonce i na zadní straně. Dříve zde jsme měli hliníková záda. A proč tomu tak je? Protože nový Apple iPhone 8 konečně podporuje bezdrátové nabíjení ve standardu Qi. Nyní pro porovnání, co se týče velikosti, můžeme ukázat i Apple iPhone 8 Plus, který, jak vidíte, je značně větší. Má to 5,5 palce display, kdežto osmička klasická má pouze 4,7 palce. Co se týče technologie displeje, tak je to opět IPS technologie. Dále tady máme kamerku, která má 7 megapixelů a světelnost f2,2. Co se týče designu, tak Apple zde použil velmi silné rámečky nahoře a dole na dnešní dobu. Ve spodní části máme tlačítko Home, které má v sobě integrovanou čtečku otisků prstů, která je teda mimochodem velmi rychlá. Na zadní straně potom se nalézá fotoaparát, který má 12 megapixelů a automatickou stabilizaci obrazu. Zde je přisvětlovací LED dioda. Kapacita baterie činí 1820 mAh, a můžeme ji nabíjet rychlonabíječkou, kterou bohužel Apple k tomu nedodává. Ve spodní části potom nalezneme Lightning konektor, reproduktor a mikrofon. V horní části nalezneme druhý hlasitý reproduktor, protože nový iPhone 8 disponuje stereo reproduktory. Na boční straně nalezneme šuplíček na SIM kartu a tlačítko pro zamykání a odemykání displeje. Na levé boční straně máme tlačítka hlasitosti a tlačítko pro rychlé stišení telefonu. Co se týče výbavy telefonu, tak disponuje procesorem A11 Bionic, který je 6-jádrový, 4 jádra jsou úsporná a 2 velmi výkonná. A musím říci, že v testu benchmarku Antutu má opravdu velmi vysoké skóre. Co se mně na novém iPhone 8 líbí, je to, že dokáže natáčet video ve 4K rozlišení a dokonce v 60 snímkách za sekundu.
Dále také, že podporuje Bluetooth 5.0, které má nyní větší vzdálenost dosahu a je energeticky úspornější. Dále také, že podporuje technologii NFC pro rychlé párování například Bluetooth reproduktorem. Děkuji za pozornost u tohoto videa. Napište mi také do komentářů, jak se vám tento telefon líbí, jak na vás působí, případně jestli máte s ním zkušenost, anebo zkušenost s nějakými staršími modely. Dále mě také nezapomeňte sledovat na Instagramu, kde jsem pod přezdívkou AllMobileYT. A u příštího videa se budu opět těšit. Čau čau! We'll be right back.